Krásný večer, já vás vítám u nového vlogu, u prvního vlogu v novém roce. Doufám, že jste do něj vstoupili dobře, hlavně v klidu. Já s poslední dobou jsem měla a tendenci přát všem jenom hlavně poklidný průběh dnů a svátku a podobně, takže a vám přeju to stejný. A co bych tak řekla na začátek nového roku, já upřímně jsem si jakoby vyloženě předsevzetí nedávala, nebo jsem si je možná ještě ani dát nestihla, protože jsme měli na náš vkus vlastně hodně nabitý program o těch svátcích, i prostě co se týče třeba návštěv, který u nás byly a podobně, ale a nevím, co se to se mnou děje, a snášela jsem to úplně v pohodě. A dneska jsem teda hodně unavená, dneska je prvního pondělí, zítra začíná tak nějak to běžný dění. No, ale proč říkám to, že jsem si nedávala úplně předsevzetí? Je to pravda, ale na druhou stranu vlastně jedno, mám v hlavě něco, co bych chtěla jako vyzkoušet z tvorby, něco novýho pro mě, ale starýho, což jsou vlogy, tak tam jsem si jenom říkala, že bych fakt chtěla a pravidelně natáčet, takový to prostě vezmu kameru, zapnu a jedu. Žádný velký plánování, protože když je velký plánování, tak z toho většinou pak nic není, protože nikdy není ideální příležitost. Já dneska, už jsem tady u zrcadla strávila docela dost času, protože ráno jsem si udělala vlastně takovou chvilku pro sebe, dělala jsem si tady masáž pleti a to je něco, co jsem si říkala, že bych určitě chtěla více zařadit do péče o pleť a právě jsem i po dlouhý době zase vytáhla guašu, masážní kamínek, no a říkala jsem si, když mám teďka prostor, je teda 17:45, kluci jsou dole a že se tady odlíčím, ne, že bych byla nalíčená, ale měla jsem normálně SPF-ko a podobně, takže si udělám večerní rutinu a že si zase prostě udělám masáž, protože tý pleti to dělá jenom dobře a přes svátky určitě na rutinu jsem jako nekašlala, ale přece jenom toho bylo víc, bylo to všechno takový zrychlenější. Na tý pleti se třeba i samozřejmě propíše, když člověk běžně si úplně třeba alkohol, víno nedává a mezi svátky jsem těch skleniček pár měla, takže jsem si říkala, že prostě takhle tý pleti by to prostě věnovat chtělo. Jinak vlastně, když jsem tady takhle v koupelně, tak pletivá rutina pořád stejný, ale mám tady nový SPF-ko. Nejsem si jistá, jestli jsem vám ukazovala tu malou verzi nebo ne. Naprostá pecka. Já když jsem popisovala, je to tak tekutý, že to vám třeba ukážu zítra, že když si to dám na ruku, tak pak fakt musím dávat pozor, aby to nesteklo. Takže opravdu jako hodně lehonký. Ale když jsem popisovala vůni, když jsem chtěla jako říct, jak to voní, tak jsem řekla na první dobrou jako květinářství, ale ne jako sladký květiny, ale prostě jako vlastně, když naříznete ten stonek a máte prostě hodně zeleného, tak takhle mě to prostě přesně vonilo. A přijdeme, že je fakt skvělej. Takže takový menší tip pro vás. Teď ještě namasíruju takhle. Schválně by mě zajímalo, jestli máte chuť a čas, můžete mi dát vědět do komentářů. Jestli jste si udělali nějaký předsevzetí, jestli si děláte nějakou vision board a podobně. Já vision board úplně ne. Měla jsem nějaký roky jako zpátky, jsem si dělala třeba jako nějakou koláž a měla jsem to na notebooku, na ploše a tak. A vlastně letos nevím, prostě je prvního, že jo. Takže člověk tak nějak se zase nadechuje, ale jsem zvědavá, jak to letos pojmu. Mám prostě takový pocit, že bych možná potřebovala udat trošku směr, ale na druhou stranu hned na první dobrou asi ten nápad tam není, což není jako nutně špatně, jenom prostě mám pocit, že tam jako něco se rýsuje. Uvidíme. Pejskové a kočičky písek nejedí, řekl pejsek kočičce, když děti odešly. Dobré ráno.
Mně se dneska teda podařilo to, co jsem chtěla, jak jsem si to představovala, že si dneska přistanu neboli stanu v normální čas, protože prostě teďka to bylo vyspávání a už mi to taky jako, ne že mi to nevyhovovalo, samozřejmě jsem si to jako užívala, ale chápeme se, už taky jsem si říkala, že by to chtělo normální režim. Dneska má Andreasek školičku odpoledne na chvilku, takže si nějak dopoledne užijeme, uvažuji, jestli si i nezajdeme někam třeba na kafíčko nebo takhle, uvidím, ale každopádně ještě spím. A já si aspoň dávám takovýhle náskok. Přesně tak, jak to mám ráda. No, papá. Ahoj. Mám palaček. Tak. Pojď, abys ho viděla tady. Jedna. Nežlutá. A čaj je tea, takže máš yellow tea a red tea. A dáš si, no za chviličku bude to vajíčko, tak zatím můžeme nachystat stoleček na sedačku. Tak už jsme se dneska ze snídaní přesunuli na gauč, pustíme si u toho, můžete hádat, cestu do pravěku. A máme dneska vajíčko na tvrdo, já tady mám už kafíčko. Už mám tady hrníček z jedné svíčky, dost si ho užívám. A pak mám tady ještě čaj a Andreasek má tady takovýhle svůj piknik. Většinou jsme u stolu, ale jako proč ne, tady je to taky fajn. Tak já jsem teď pohádku ranní využila i k lehký práci, seděla jsem tam vedle Andreaska s Matěsem, opakovala jsem Brontosaurus, opakovala jsem názvy dinosaurů, do toho jsem si chystala své a teď si jdu dát nějaký vitamíny. Včera jsem jich měla docela dost, tak dneska se vezmu trošku zlehka, ale co jsem vám chtěla rozhodně ukázat a doporučit. Tady tohle kombíčko. Já jsem se nějak po létu netajila na Instagramu tím, že jsem měla pocit, že věci jako nezvládám a že bych potřebovala trošku pracovat se stresem. A samozřejmě, že i Blenda právě má různý, buď jako takhle jednodruhový, tohle jsou zrovna olejové kapičky bez alkoholu, tohle je třezalka, ta je úplně skvělá na psychickou pohodu, na nervy a podobně, ale pak mají i takhle vyloženě antistres, co to všechno obsahuje. Ashwagandha, vlákina z kořené čekanky, sibirský ženšen. Nechám vám dole zase odkaz, ale to je takhle v tobolkách. Doporučený 1 až 2 kapsle a tady dávkování v kapičkách. No a tamhle, prosím vás, já si jako ujíždím, protože já když jsem to v létě vlastně, nebo potom létu, když jsem to řešila, tak vím, že jsem se ptala i na doporučení třeba na různý ty CBD gumítky, protože to bylo něco, co jsem online jako hodně vydávala a znala. A nepřišlo mi na to zase tolik recenzí, kolik jsem si myslela, že přijde. Myslela jsem si, že je to jako možná populárnější, nebo to tak na mě působilo. A pak mi přišly takový recenze fakt jako totálně 50 na 50. Nakonec jsem to neobjednala, trošku mě odradila cena. Už jdu za tebou a jedu tady na tomhle. Podle mě jsem určitě už jako... Už to vypnem? Dobře. Podle mě ke konci listopadu jsem to začala jako pravidelně užívat a já osobně rozdíl cítím. Jak to nedokážu říct u hodně doplňků stravy, tak tady u toho rozhodně ano. Už jdu, Andreasku. Mám pro ní zajít? A mám zajít pro tu cestu? Jo, tak jo. Jsem si říkala, tak a teď si dáme vzdělávací chvilku a říkala jsem Andreasku, takže ježiš, to je marva. Co to je? Říkala jsem, dáme si nějakou vzdělávací aktivitu. Říkám, chceš si zopakovat angličtinu nebo budeme psát písmena? A co si...
A Andreas si vybral, že chce postavit... Křižovatku. Křižovatku si mu ještě řekl. Jo. Tak jdem stavět. No a teď potom ráno... To tady vypadá takhle, nic hroznýho, ale za mě určitě neideální stav, takže teď to tady srovnám, aby jsme zase byli ready a na další část dne. Já jsem si tady udělala sváču. Na Silvestra jsem pro děti pekla muffiny. Je to prostě těsto na banánový chlebíček. A ještě zbyly. Mama, kupuješ si... slany a ty něco nakrátíš. Tak to vem se. A já ti šumážu. Vem to tady. A ty budeš kličet, jde to chci sváč. Dobře. S jogurtem, s marmádou a s borůvkama. Co máš? Muffin s jogurtem, s marmádkou a s borůvkama. Tak chci... Aby se to nakrasila. Tohle? Jo. I na tom talíři? Jo. Oh-oh. Jo. Tak ukáž. Tady mám předlohu, takže talíř. Talíř. Jeden muffinek. Druhý. Jogurt. Šup, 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 šup. A borůvka, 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 borůvka. Lžička. A už si to jdu spapat, snad mi to nikdo nesmaže. Ne! Andreásku, můžu se tě na něco zeptat? Jo. Pamatuješ si, když jsi byl úplně malinký miminko a byl jsi ještě v bříšku? Pamatuješ si to? Jo. Když jsi byl vevnitř? Jo. V bříšku? Jo. A jaký to tam bylo? Dobrý. Dobrý. A co se ti tam na tom líbilo? Ta voda. Ta voda? Jo. Ta voda. Jaká tam byla voda? Jaká? Zelená. Zelená? Zelená. Fakt? Jo. Nebo se ptáš? Zelená. Aha. Zelená. A co jsi dělal s tou vodou? Čaká, čaká, čaká. Jsi sákal v bříšku? I nohama. I nohama? Jo. A to je všechno, co jsi dělal s tou vodičkou? Jo. A jak to tam vypadalo v tom bříšku? Červeně. Červeně. Červeně? Jo. A ty jsi tam koukal? Jo. Co jsi tam viděl? Nějaký zvířata. Zvířata? Jo. Aha. Oni tam byli taky v tom bříšku? Jo. A to se mamenice všechno vešlo do bříška, Andreásek i zvířata? Všechno. Všechno se mi tam vešlo? Jo. Aha. A slyšel jsi tam nějaký zvuky? Nebo tam bylo ticho? Slyšel jsem tam nějaký zvuky a kočíček. Byly tam jenom kočíčky. Takže v příště byl Andreas a kočičky? Jo. A cákali taky ty kočičky? Jo. A mohl se sami pochladit, protože byl hladný. Ty jsi hladil v bříšku kočičky hodně. Protože byl hladný. Mm-hmm. Sandy. Sandy? Sandviče. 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 Máme tady ponožkový maňásky. Andreásku, ty máš jakýho? Ukaž. Binga. A je to tady vlastně z anglického Bing časopisu, který Andreásek dostal. A tady vlastně na zadní straně bylo teda na vyrobení maňásci. Byla k tomu peněženka s drobáskama, Bingovi nějaký klíče, foťák a přijde mi to fakt super, že vlastně ty stránky odrážejí samozřejmě, nebo samozřejmě, ne samozřejmě, to mě na tom překvapilo, že ty stránky odrážejí ty díly. Tady si třeba dělali koktejl, tady si nakupovali přesně to, co v tom obchodě je. Where is the duck? Tudle. Aha.
Tak to je duck. Kačinka. Tak ji tam nalepíme. A teď je spočítáme, aby jsme zjistili, co je to za čísílko. Tak spočítáme kačinky. One, začínáme. One, two, three, four, five, six. Jenom pět, ještě jednou, pojď. Ještě jedno. One, two, three, four, pět. Five, výborně, takže tohle je pět. S tím počasím, že není špatného počasí, jenom nevhodného oblečení. Tak tohle se nás dneska netýká. Andreas zahlásil, že chce jít na hřiště a já jsem se ho několikrát ptala, jestli si je jistý, protože není to jako žádný slejvák, ale rozhodně to není jenom pokapávání. Byl si jistý. Tak jsme vyrazili, mě to vlastně vůbec nevadí, protože si říkám, že i tohle je jako skvělý pro tu imunitu prostě. Nabalila jsem ho do fajn vrstev, opravdu jako tu nepromokavou soupravu z Lidlu, pod tím má merino a takhle, takže jo, jsme venku, i když je počasí, v kterém bych rozhodně ven dobrovolně asi nešla. Má to na pásu. To je dobře, že tady dosypali ten písek, že? Tak Andreas má tady dneska na oběd polívku z Vánoc, byla zamražená, je to hráškový krém a tady jsem mu k tomu dala takhle kuličky, ale přesně se mi to dneska hodilo, jenom vytáhnu z mrazáku a výborná polívka je na světě. Tak, já jsem se právě vrátila, hodila jsem Andráska do jeho odpolední školky a dneska teda musím říct, že jsme si ten den užili úplně naplno, fakt jako od rána. Hodně jsme si tady hráli a jsem prostě fakt ráda, že mě i takhle vytáhl ven, i v tom počasí, protože já jsem občas taková, že to jako sama iniciuju, tak jako v rámci toho, že mě prostě přijde fakt rozumný i jako pro budování imunity, fakt jako vylízt ven, i když není úplně ideální počasí. No, ale říkám, jako já jsem se ho tak 10krát prostě ptala, jestli opravdu chce jít ven, protože jsem si představila, jak se oblečeme, fakt měl hodně vrstev, vylezeme před barák a on mi řekne, že na něj prší, ale bylo to super. Teď si jdu sednout k práci a uvidím, jestli ještě asi potom nějakou véču, ale teď hlavně práci, protože dneska jsem se na to ani nekoukla, jak jsme si jenom společně užívali. Já mám tady velice zajímavý outfit, myslím si, že hlavně ty ponožky tomu dodávají, ale právě natáčím pro pranamatku tady tenhle jejich novej pranabelt. A mezi tím, co čekám, aby se mi pořádně obtiskl ten vzor, není to, že bych prostě neměla do čeho píchnout, ale taky jsem se dala trošku jako relax. A tak jsem si říkala, že bych vám tady o tom taky něco řekla do vlogu. Vždycky někde položím ten záběr a zjistím, že jsem našla úplně nejhnusnější místo. Ne, není to tady hnusný, ale třeba jsem měla teďka v pozadí ten boiler, tak jsem si říkala, tak tam zrovna stát nemusím. Tak, zkusíme to tady. Úplně upřímně nechtěla jsem na to zapomenout a vzpomenout si třeba až za dva vlogy dál, protože jenom v lednu je teďka taková akce, že s kódem Kamca, i pro klik bude zase dole, tak tenhle ten pranabelt, tuhle tu novinku, vy získáte vlastně k objednávce zdarma. Potom bude v prodeji jako zvlášť, jako samostatný produkt, ale teď je to prostě tady tohle. Za mě je tady tohle rozhodně něco, co úplně jako změnilo způsob, jakým můžu tu pranamatku vlastně využívat, protože pro mě úplně nejběžnější je to, že prostě si lehnu třeba před spaním, zrelaxuju se, nebo většinou o víkendu odběhnu v průběhu dne a jdu se tady třeba na 3/4 hodinky zavřít, promasíruju si tím záda. Ale tohle je třeba něco, co já jsem si dala, když jsem dlouho byla v kuchyni, stála jsem, nebo jsem i díl seděla, tak je to něco, co já jsem si takhle přesně na ty záda. Teď to mám třeba dost níž, aby to fakt bylo jako na tu spodní část zad. Většinou to mívám tak zhruba tady. Je to něco, po čem já jsem sáhla a neskutečně mě to uvolnilo, ale zároveň jsem neměla zrovna třeba ten čas nebo ani chuť
vlastně jako ležet, i když jako neměla jsem chuť ležet, to bych jako se chtěla vidět ten moment, ale chápeme se. Je to něco, vy i tu pranamatku samozřejmě si můžete dát třeba na židli v práci a podobně, ale tohle pro mě přináší jako takový uvolnění i třeba při tom vaření. Já vím, že nemám jako úplně dokonalý postavení těla, že prostě musím často myslet na ten správný postoj. A třeba když mě bolelo i mezi lopatkama, tak tím, že jsem tu masáž prováděla tady, tak se jakoby dokázalo uvolnit celý svalstvo těch zad. Za mě rozhodně jako produkt, který hodně změnil u mě to, v jakých situacích tu pranamatku používám. A takže pokud je pranamatka něco, co vás zajímá, tak teďka je tohle fakt jako krásný dárek. A pokud, dostala jsem informaci, takhle mi to bylo řečeno, že pokud už doma set pranamatky máte a chtěli byste tenhle belt, tak jim máte napsat do zprávy nebo e-mail a nějakým způsobem to s váma vykomunikujou, nevím detaily upřímně, ale momentálně běží takováhle akce, jak říkám, potom bude prostě v prodeji i dál, ale chtěla jsem vám to tady ukázat, protože je to něco, co mě fakt hodně baví a sahám potom, podle mě i denně, ale minimálně opravdu jako několikrát týdně, hodně intenzivně. Tak já jsem udělala, co bylo potřeba a teď jsem si tady taky prostě jenom tak sedla. Na dobrých 20-25 minut pustila jsem si tady hokej a i tohle se učím, a abych si uměla jen tak sednout, protože tenhle odpolední program je opravdu jako taková chvilka. Není to jako třeba školka od rána, takže si toho ani tolik neplánuju. A taky to neznamená, že už jako večer končí, ještě je to dost přede mnou potom, takže ještě naberu síly, ať pak s úsměvem můžu vyzvenout Andrease. A to mě vlastně přivádí k tomu, že nedávno jsem si vlastně vybavila to, že já si fakt jako pamatuju takový ty příchody do školky a takhle sama za sebe. A z nějakého důvodu si dávám fakt záležet na tom, abych tam jako vždycky byla o něco dřív, abych prostě nemusela potom nikam spěchat. Abych jenom poslouchala, co mi chce všechno říct, co všechno zažil a podobně. A aby opravdu jakoby i to samotné vyzvednutí z té školky, aby to prostě byl jako svým způsobem zážitek. Jak pro mě, tak pro Andrease. A nevím, před pár dny jsem se tak uvědomila, že vlastně tohle je pro mě jako strašně důležitý. A snažím se prostě to dělat takhle hezký, no. No počkej, a vy jste něco teda dneska vyráběli? A co to bylo? Tři. Takový tři panáčky a říká se jim tři králové. Tyjo. Klasické Andreáskovo přání, že chce zapnout stopky a být 3 minuty v autě. Už to mám zaplý, pak to zazvoní. 3 minuty si chce tady v autě šmejdit. Nastartovat bys chtěl, a proč? Máma, nastartuješ auto. A co potřebuješ? Aby jsem zapl stojáče. So take a second. Feel it out. Start to gently lift up through the crown of the head. And if it feels comfortable, close your eyes. A deeper level. Abdominal wall up, up, up towards the sky. Press into your yoga mat. And then continue. Inhale, drop the belly, open the chest. Think of extending through the crown. Inhale, extend. Já jsem se snažila dneska si už udělat takový klidnější večer, abych šla naproti co nejkvalitnějšímu spánku, protože včera jsem moc dobře nespala. Udělala jsem si tady dneska Guten Abend Tee od DM Bio. Je to čaj, který tady mám původně pro Andrease, ale nejvíc ho u nás pije Barča. Udělala jsem si ho taky. Teď je 8 hodin 10 minut. Před chvilku Andrease usnul. Ještě takový menší večerní drama bylo, ale pohodě, nějaká jsem imunní, asi ty bylinky. A udělala jsem si tady ještě jogurt s granolou, s borůvkama, tak na chuť. Ideálně bych teďka do 9 chtěla ještě si dělat nějakou práci a potom už vypnout všechno. Určitě si dneska chci dát pranamatku před spaním, protože to mi hodně pomáhá v takových dnech.
A přemýšlím, že to už asi bude všechno i v tomhle vlogu, protože asi kdybych to teďka neukončila, tak se to zbytečně potáhne a pak třeba přesně už jako s ospalýma očima si řeknu, je ještě ukončit vlog, takže asi to ukončím teď tady tímhle klipem. Moc děkuji, že jste koukali, doufám, že vás video bavilo. Já se budu snažit natáčet pravidelně, vím, že to říkám často, ale mám prostě teďka takovou slinu, tak věřím, že to půjde. A přeju vám všem, abyste vkročili do nového roku co nejúspěšněji a hlavně, co já teďka přeju, tak prostě pohodu. Takže pohodové dny bez stresu.